Ahoj, tak vás zdravím zase po týdnu, kdy jsem byl hospitalizován a nebyl jsem tady aktivní. Položil jsem si v nemocnici kvůli operaci žlučníku. Vůbec o tom asi natočím takový blogísek, protože jak jsem tam ležel, nudil jsem se, tak jsem si o tom studoval všechno možné. Tak jsem teďka takový chytrý a všechno o tom vím. Samozřejmě to říkám s nadsázkou. Jsem tak trošku takový poučený laik. Nicméně, protože mě ta problematika zajímá, tak jsem si to tam jako různě študoval a udělám o tom takový specializovaný blogísek asi v tomto týdnu, aby se poučili nebo aby si o tom poslechli něco i ti, které to čeká, kteří v budoucnu třeba na takovou operaci půjdou. Ale to je jiná otázka. Pojďme k počasí. Skončilo meteorologické a klimatologické léto, to končí 31. srpna, od 1. září potom začíná meteorologický a klimatologický podzim. Krom toho v obchodních řetězcích začíná období prodlouženého adventu, takže už se můžeme těšit, že brzy se rozezní vánoční koledy. To zase bude na dělení. Počítám, že tak v druhé polovině září, že to spustí. To je ale také jiná otázka. To klasické léto, vrcholné, které probíhá v těch vrcholných letních měsících, červen, červenec, srpen, kdy bývají běžně dosahovány i tropické hodnoty teploty 30 stupňů Celsia, tak to už pravděpodobně je v propadlišti dějin. Nedá se sice vyloučit, že v září ještě nějaká třicítka se vyskytne, ale ta pravděpodobnost při současné situaci je velice malá. Ze statistik můžeme zjistit, že ještě v říjnu může být dosaženo 30 stupňů Celsia, ale tam je ta pravděpodobnost samozřejmě ještě daleko menší. To tropické léto bylo ukončeno přechodem studené fronty, která se přesouvala od západu přes naše území v noci z 1. na 2. září. A toho 1. září ještě na většině našeho území byla tropická vzduchová hmota, ve které se utvořily podmínky pro vznik čáry instability. To je taková linie nebo osa mělké brázdy nižšího tlaku vzduchu. Ten nižší tlak vzduchu tam vzniká vlivem toho, že tam je příliv toho nejteplejšího, nejtropičtějšího vzduchu s největší energií a dochází tedy k poklesu tlaku vzduchu a izobary se tam utvářejí nebo formují do tvaru takové mělké brázdy. Tohle ten tvar tlakového pole potom vyvolává konvergenci proudění, tedy zbíhavost. A protože ten vzduch, který se zbíhá do toho daného regionu, tak se tam nebude stlačovat, nebude se tam komprimovat, nebude se tam nikde uskladňovat, ale ta zbíhavost vyvolává vertikální pohyby směrem vzhůru a tyhle ty vertikální pohyby potom podporují mohutnou konvekci v kombinaci s tou vysokou teplotou a přiměřenou vlhkostí. Vlivem toho všeho dohromady těch faktorů se potom může utvářet před vlastní studenou frontou squall line, čára instability, která je provázena mohutným vývojem bouřkové činnosti nebo bouřkových oblaků, ve kterých se potom odehrávají bouřky. Mnohdy jsou to supercelární bouře, takové tam možná v průběhu neděle také byly. Aspoň podle družicových snímků, podle některých projevů, které mám k dispozici, tak to vypadalo, že někde se supercely udělaly. Vyrazil jsem tedy do terénu, vzal jsem kamery a dělal jsem časozběrná videa. Ty bouřky byly nabraly tedy mohutný vývoj už kolem poledních hodin. A protože ty bouřky nebo ty bouřkové oblaky mají velký vertikální rozsah, v tropické vzduchové hmotě je vysoko položená tropopauza, tak i ty oblaky rostou, ta hluboká konvekce proniká do velmi vysokých výšek a vlivem toho velkého vertikálního rozsahu se můžou utvářet kroupy, můžou se utvářet velmi silné přívalové srážky. To všechno se odehrávalo v průběhu neděle. Na některých místech bylo krupobytí, ty kroupy byly i docela velké a i ty přívalové srážky byly také velmi intenzivní. Třeba v Rakovníku, který sám leží v takové kotlině, kolem dokola obklopen vršky, takže ta voda stéká do Rakovníka a ten Rakovník při těchto situacích je docela dramaticky zaplaven lokální takovou tou přívalovou nebo, jak se říká, bleskovou povodní. Já ten termín moc rád nemám, protože blesková povodeň navozuje dojem, že to souvisí s blesky, ale ono je blesková časově, že rychlá.
Ty srážky jsou intenzivní také proto, že když se podíváme na takovou bouřkovou bůňku, tak tam má jeden nebo dva hlavní výstupné proudy a jeden takový mohutný hlavní sestupný proud. Jsou tam velké rychlosti vertikální, jak nahoru, tak dolů, určitě přes 30 metrů za sekundu, mnohdy i třeba 50 a výjimečně až 70 metrů za sekundu. Tak si umíme představit ten propadající studený vzduch, který nazýváme downburst, tak ten studený vzduch strhává sebou oblačné kapičky ve formě, nebo srážkové kapičky ve formě tedy srážek, a to velmi rychle to dopadá na zemský povrch, ten studený vzduch se tam roztéká do všech stran, asi jako bychom vylili kýbl s vodou, kdybychom vylili na podlahu, tak se také rozcákne do všech stran, tak podobně se chová i ten vzduch. A tyhle ty intenzivní srážky potom rychle zaplaví ten daný prostor a třeba v tom rakovníku zmíněném, tak ta voda se potom stéká všemi možnými cestami dolů. Rakovník je navíc v nevýhodě v tom, že tam je rakovnický potok, který je malý, to koryto nestíhá pobírat a pak jsou tam takové ty lokální záplavy, plné bahna, ta voda je kontaminovaná vším, co jí přijde do cesty. Tahle ta situace se odehrává právě v období vrcholného léta, nebo tyhle ty squalliny můžeme najít ve vrcholném létě. A je už málo pravděpodobné, že by se něco takového ještě tady v letošním roce opakovalo. Přece jenom ta studená fronta, která následovala za squallinou, která už byla svými projevy daleko klidnější, už bez bouřek a jenom s takovými plošnými srážkami, a teď v této chvíli už je na východě, odchází dál, tak za tou studenou frontou k nám pronikla chladnější vzduchová hmota, která přinesla počasí takového toho pozdního léta. Přece jenom je o 10-12 stupňů chladněji, není to ještě to klasické babí léto, které nás pravděpodobně čeká, ale přece jenom projevy toho počasí už babí léto začínají připomínat. Až se trošku stiší vítr, budou se dělat noční mlhy, které se potom dopoledne rozpustí. V odpoledních hodinách budou teploty přes 20 stupňů Celsia, takže ještě relativně teplé. Noci už ale budou chladné. Ráno, až se půjde do práce, tak se uvidí, jak je pěkná zima. Už to bude na docela teplou bundu, kterou si odpoledne poneseme někde přes ruku, protože už zase bude počasí na tričko s krátkým rukávem. To je charakteristické pro září a postupně bude čím dál tím chladněji. Ještě nás určitě čeká několik pěkných dnů. Svojí roli asi o týden později, nebo je o 10 dní později, se hraje také ten hurikán, který je teďka v Karibském moři nebo při pobřeží Floridy. Samozřejmě nebude mít projevy hurikánu tady v Evropě, ale ten hurikán bude putovat podle předpovědí podél východního pobřeží Spojených států, bude slábnout a bude se přeměňovat z tropické cyklóny na mimotropickou cyklónu. Zvětší svoje rozměry, zmenší se tam rychlost větru a nabíde to tvaru běžné tlakové níže. A tahle ta tlaková níže potom bude putovat podél toho pobřeží, podél Grónska přes Island a bude se blížit k Evropě. Za těch 7-10 dní i my tady dosáhneme nebo pocítíme počasí téhleté tlakové níže, měli bychom být na jejím jižním okraji, nebude tady fičet žádný obrovský vítr, toho se nemusíme bát, ale ta tlaková níže, která je rozsáhlá nebo bude rozsáhlá a poměrně taková, řekněme, intenzivnější, tak bude přecházet přes Skandinávii, no a my na tom jižním okraji této tlakové níže, tak budeme jaksi obšťastňováni přílivem relativně teplého jihozápadního proudění, které k nám bude přinášet dost proměnlivou vlhkost. Teď v průběhu tohoto týdne, kdy ještě jsme mimo vliv téhleté zmíněné tlakové níže, tak se tady budou střídat, nebo po přechodu téhleté studené fronty se sem nasune výběžek vyššího tlaku vzduchu, který navodí zase zmenšování oblačnosti, takže úterý, středa, čtvrtek budou málo oblačné, více slunečné i s teplotami přes 20 stupňů, 23. Potom ve čtvrtek přejde nevýrazná studená fronta, která k nám přinese právě takovou tu proměnlivou vlhkost. Takže bude hodně variabilní počasí, někdy bude hodně oblačnosti, nějaké srážky, z toho můžou také vypadávat stínané potom málo oblačným počasím s více slunečním svitem. No a potom i na tom jižním okraji té tlakové níže, která teď je ještě tím hurikánem, tak také nás budou přecházet jednotlivé atmosférické fronty v tom relativně silnějším proudění, tak to znamená, že to počasí bude zase dost proměnlivé. V tom se samozřejmě moc mlh asi tvořit nebude, tam se nedá mluvit o nějakém babím létě. Uvidíme, jaký potom bude další vývoj po polovině září. Tak vás zatím zdravím.